Sice unboxingy nedělám, ale z tohohle mám takovou radost, že to udělám jenom tak narychlo. Je to oscilační bruska s pásovou stavitelným stolem od Tritonu 450W, nějaký označení TSPST450. Mám z toho obrovskou radost, že konečně můžu dělat krásné věci. Tak, jdem se na to podívat. Celý 9000, protože jsem si kupoval k tomu ještě náhradní válečky a náhradní pásy. Jo, jsou to originál nějaký sady od Tritonu přímo na to. Tady tohle je 150 hrubost. Myslím 80, 240. Ještě jedny válečky tady jsou, to jsou asi originál. Návod, třeba ho potřebovat nebudem. Tady jsou originál válečky. Misky. To jsou vymezovací kroužky na ty válečky vlastně brusný. Super. S podložkama. Tam nevidím. Tady je pásová bruska, už nějaký pás na tom je. Ještě nějaký redukce asi na odsávání. Nejsou. Jo, 80 pásy náhradní. Všecko je to v sadě po 5, to je dobrý. To se mi líbí. A tady už je samotná. Ještě tady je vlastně, jsem koupil jedny pásy, 150. Stačíme sem. Samotná bruska opět. Šup. To není zas tak těžká, jak jsem si myslel. UKEU, co to je? Tohle asi nejsou asi zásuvky. Fakt, že tam je na to redukce, ty brďo. No, počkej, to není redukce. Jo, to je vevnitř, to se dá otevřít. Nějakou aspoň redukci. Konverter plus, vůbec nevím, co to je jedno. To je nějaký, trošku jsem to kive, už dobrý. Tady je nějaký doraz. Vůbec zatím nevím, na co. Jo, to je na tu pásovou brzku. Jo, tady je doraz, když používám válečky. Super. Tady je odsávání. Jasně, redukce, pěkně. Co ten stůl? Bytelný je. Držet to drží. Tak se mi to kive, to se mi kive celý stůl. No, ale lup. Taky povolíme. Je to takový pogumovaný. Celkem mi to vypadá bytelně. To je taková. Jo. Takže tady je 15, 22,5, 30, 45. Jo, sedí to. Je to nějaký plást a vypadá, že bude na to. Dobrej. Up. Tak to nepotřebujeme. Takže to pěkně sedí. Tři. Zarazím, všechno je to pohromadě. Třináct milimetrů, 19, 26 mm, 38,
51 per shop. Perfektně, všecko pohromadě, nikam to nece bude cestovat. Tak všecko tady bude. Tak nějaké klíče. Podložka má jedna podložka sem. Jedna sem. Ti to mají vychytaný, to je paráda. Klíč. Ten asi pravděpodobně sem. Tak. Tohle asi patří sem. Matička sem. Ne. Podložka asi sem. Nebo... Ne. Tak to bude tam. Vajíčky jsou celkem dost těžký, je to nějaká guma, a jako masivní. Tak, jeden váleček sem. Super, druhý váleček. A je tenhle. Je to mastný, zakonzervovaný. Což je dle mého názoru dobře. Tady je otvor na odsávání, to bude ven pěkně, super. Je zarážka. No jo, mám tam. Co mi tu chybí? Tak to je jasný, to patří sem. To je taková plastová zarážka, jestli to za to zarazí, to je mi jasný. Co? Že by? První spuštění, bez randa. Pásu, což je paráda. Dobrý, otáčky jsou správně. Kolečka hliníkový, což teda válečky hliníkový, což je super. Op. Kaš. Zkusím něco brousit. Výkon jsem teda ani nečekal. Jo. Super. Paráda. Co se k tomu dodávají? Jak tady ty všechny, ty jsem kupoval navíc jako náhradní. A to má jinou hrubost. A těch mám do zásoby. Takže. Aha. Dobře. No dobře, no, tak jo. Super, už jsem se lehl, že mi tam jeden gumový chybí. Nechybí, jako, je to na, není to natěsno, je to volný. Paráda. Takže to se mně líbí. Tak. Teď schválně zkusíme ten největší. Takže to bude takhle. Budeme čistě jenom takto. Dobře, ty.
větší váleček, to je půl palců, nebo 13 mm, nebo kolik to je. Je úplně nejmenší. Čitách. Jo, 13 mm. Jsem dotáhl jenom rukou, jo? Paráda. Super. No, myslím, že na začátek úplně stačí, úplně paráda. Rádius je jak vyšitý. Jo, originál teda nic moc, ani jsem se nedíval, co to je za hrubost. Ale vidět na tom velkým. 80. Jo, takže originály jsou 80. Já jsem si pořídil k tomu ještě 240 na krásně vyhlazení. 150 a asi že tohle to jsou 80 náhradní. No, pásy jsou 150, 80 mám. Jako navíc, co jsem si tomu doobjednal, a tady ten pás, ten je myslím, že 80 taky. Jo, 80. Jo, takže sice takovej nějaký vypadá jdu použitej. Je roztřepený, ale na začátek to stačí. Jak tlačítka perfektní, pogumovaný, jak to jsou sice nějaký volný, ale to ničemu vůbec nevadí. Jak se mi strašně líbí, že jsou tady všechny, tady jsou dokonce díry na uchycení, na nějaké třeba na stůl, aby to necestovalo, a on to necestuje. On to je celkem dost těžký. Na příslušenství všude se to dá zadělat, dá se to tam, nikam to neupadne. Pokud to člověk bude vracet tam, kde to má, tak se to ani nestratí. Vývod na odsávání, paráda. Jo, super. Triton.